jste v mém ztraceném městě poutníků. Toto bylo kdysi mocné a bohaté město, jenž kypělo životem. A já, bývalý atlantský vládce, jsem byl tím, jenž ho pozvedl. Do mého příchodu to bylo město plné pleti mocných rodin, které spřádaly úklady proti sobě. Až jsem přišel já a učinil přítrž tomuto šílenství. Tak započal věk bohatství a prosperity. I když toto město již není čím bývalo, stále se v jeho nitru skrývá to, co může splnit nejtajnější přání každého smrtelníka. Toužíš po bohatství, po zdraví či po nesmrtelnosti? Každé tvé přání dokážu splnit. Tak neváhaj a pokračuj dál. Ať se ti v mém městě líbí.